směr Ostrava, směr poslední ligový zápas v roce 2021. Slávisté v neděli uzavřou podzimní část Fortuna ligy soubojem s Baníkem Ostrava. Proti pátému týmu tabulky budou chtít navázat na první vzájemný duel, který na konci července v Edenu skončil výhrou sešívaných 4-0. Jednou se trefil i Ondřej Linger. Ty zápasy s Baníkem jsou vždycky prostě náročný a těžký a je rozdíl hrát doma v Ostravě, takže jakoby dlouhodobě, takže samozřejmě, kdyby my jsme podali takovýhle výkon, který jsme podali v tom zápase, tak by to bylo skvělý. Tak vzpomíná se na to hezky, my jsme předvedli skvělý výkon doma před fanoušky a vyhráli jsme 4-0, takže z toho budeme chtít navázat na tenhle výkon a na tenhle výsledek, ale samozřejmě víme, že nás nečeká nic jednoduchého a myslím si, že to bude nejtěžší zápas podzimu. Je to výjezd do Ostravy, kde vždycky prostě ta půda je horká, jak se říká, ale my budeme chtít tomu utkání přistoupit zodpovědně a zvítězit. V loňském ročníku slávisté uzavírali podzimní část netradičně až 23. prosince v Plzni. Já jako divák bych byl rád, že se 23. můžu dívat ještě na fotbal, ale tak samozřejmě tehdy to byl extrém a toho 23. vlastně pro nás, pro všechny, bude spousta kluků potom vlastně jede prostě domů i do cizích zemí a odlítej a tak dále, takže je to prostě potom složitější, tak každý chce být třeba s rodinou nebo si to připravit, takže ten loňský rok byl extrém, myslím si, že takhle je to prostě ideální, ty 4 dny, vlastně před tím štědrým dnem je to ideální. No tak jako je to snad rozdíl 4 dny, tak je to něco lepší, ale asi bych byl rád, kdybychom skončili dřív, ale na to se nedá nebo nedá se na to vymlouvat a my musíme prostě být připraveni furt a ta sezona je dlouhá a na každý zápas musíme být připraveni stejně. Baník je s 38 trefami třetím nejlépe střílejícím celkem soutěže. Slovenský reprezentant Ladislav Almáši sám skoroval 6x a další 2 branky připravil. Za mě to jsou prostě tam je víc skvělých hráčů. Kuzmanovič, Podhrot, velice rychlý křídla, Zavedosor, Buchta hraje dobře, prostě víc hráčů, co obránci, kteří jsou silní při standardkách, Svozil, Liška, někdy Pokorný podle toho, kdo hraje, Flajši kope, dobře standardní situace. Já si myslím, že prostě celkově do té ofenzivy, prostě oni jsou silní při útočných standardkách, jsou silní při centrech, jsou silní i z breaků, i do postupného útoku, takže umí i dobře dostřídat. Klíma teď hraje vlastně velice dobře a ostatní hráči spoustu zápasů jim na gólu udělali, potom hráči, kteří vstupovali do zápasu, takže myslím si, že ty góly dávají, protože mají za dobrý individuality a za B jsou schopní být nebezpeční prostě ze všech těch herních složek, ty ofenzivy, ať je to rychlý protiútok, postupný útok, dohrání toho zápasu, standardní situace, takže si myslím, že z tohohle toho důvodu akor doma vlastně jsou silný prostě ve všech atributech té ofenzivní části. Tak 100% jsou nebezpeční dopředu a jako ukazují to vlastně každý zápas, když jsou nebezpeční, mají tam hráče, kteří dokážou dát centry do vápna a pak tam mají silný 2 útočníky vepředu, takže nečeká nás nic jednoduchého a říkám, musíme přistoupit zodpovědně a nečeká nás vůbec nic jednoduchého. Baník bojuje a mají formu, takže bude to těžký zápas, který musíme zvládnout prostě. Středeční postup proti Zlínu do čtvrtfinále MOL Cupu zařídila kombinovaná sestava. Některé opory dostaly možnost vyléčit své šrámy. Tomu se Zlínem vlastně 3 zápasy během 6 dnů. Do toho vlastně jsme tam cestovali prostě z Berlína vlastně potom přes noc zpátky, takže se to myslím nakumulovalo a že to bylo to vidět ty zápasy vlastně i podle metráže, jak v Berlíně, tak doma z Boleslavy byly hodně náročný. A na těch potom klukách, který v té obraně, to byl Ajham, to byl třeba Tarasovský, ty hráči, co absolvovali všechny ty 3 zápasy, jako v tom zápase i pod něm byli hodně unavený, takže samozřejmě pro nás to byl dobrý bonus, že některý ty hráči, protože nás zase čeká vlastně přes do Ostravy a zase velice, velice náročný zápas, tak je dobrý, že jsme je z toho mohli takhle vyndat a některý ty hráče pošetřit. Utkání proti Baníku Ostrava začíná v neděli v 18:00. Přímým přenosem ho vysílá O2 TV Sport. Další zajímavé informace naleznete už teď na našich klubových kanálech.